Dnešní biblické čtení je z knihy proroka Jeremiáše, 16. kapitoly, verše 1. až 13. Stalo se ke mně slovo Hospodinovo. Neber si ženu, nebudeš mít na tomto místě syny ani dcery. Toto praví Hospodin o synech a dcerách, zrozených na tomto místě, o jejich matkách, které je porodili, a o jejich otcích, kteří je splodili v této zemi. Zemřou na smrtelné nemoci. Nebude se nad nimi naříkat a nebudou pohřbeni. Budou hnojem na povrchu role. Skoncuje s nimi meč a hlad. Jejich mrtvoly budou za pokrm nebeskému ptactvu a zemskému zvířectvu. Toto praví Hospodin. Nevcházej do domu smuteční hostiny, nechoď tam, kde se naříká, a neprojevuj jim soustrast, neboť já jsem tomuto lidu vzal svůj pokoj, je výrok Hospodinův, spolu s milosrdenstvím a slitováním. Velcí i malí v této zemi zemřou a nebudou pohřbeni. Nebude se nad nimi naříkat a nikdo si pro ně nebude dělat smuteční zářezy ani lysinu. Při truchlení nebudou lámat chléb, aby potěšili toho, kdo truchlí nad mrtvým. Nedají napít z kalicha útěchy těm, kdo truchlí nad otcem či matkou. Nevejdeš ani do domu, v němž se hoduje, abys tam s nimi poseděl, pojedl a popil. Toto praví Hospodin zástupů, Bůh Izraele. Hle, způsobím, že na tomto místě před vaším zrakem a za vašich dnů přestane veselý a hlas radosti, hlas ženicha a hlas nevěsty. Až oznámíš tomuto lidu všechna tato slova, zeptají se tě, proč Hospodin promluvil proti nám všechno toto velké zlo? Jaká je naše nepravost? Jaký je náš hřích? V čem jsme hřešili proti Hospodinu, našemu Bohu? Na to jim odpovíš. V tom, že mě vaši otcové opustili, je výrok Hospodinův. A chodili za jinými bohy, sloužili jim a klanili se jim. Mne opustili a můj zákon nedodržovali. Vy však jste činili horší věci než vaši otcové. Hle, každý z vás si žije podle svého zarputilého a zlého srdce a mne neposlouchá. Z této země vás uvrhnu do země, kterou jste nepoznali, vy ani vaši otcové. A tam budete dnem i nocí sloužit jiným bohům. Už pro vás nemám žádné smilování. Slyšeli jsme slovo Boží. Jeremiáš je jednou z nejtragičtějších biblických postav. Hospodin ho povolal do služby v roce 627 před Kristem. To víme přesně, protože je to tam datováno jako 13. rok vlády krále Jošiáše. Stopy po proroku Jeremiášovi se nám ztrácejí někdy po roce 587 nebo 586. To je ten rok, kdy byl dobyt Jeruzalém králem Nebukadnezarem. Jeremiáš prošel celkem dobře tady tou událostí, protože Nebukadnezar o něm věděl, že vybízel judské k tomu, aby se mu podrobili. Nicméně po pádu Jeruzaléma došlo k nezdařenému pokusu o vzpouru proti Babyloňanům, a ti vzbouřenci násilně proroka odvlekli do Egypta, kde byl podle tradice svými soukmenovci ukamenován. Jeremiáš byl člověk osamělý, často byl vystaven potupě ze strany svého okolí. Nechápali ho dokonce ani jeho nejbližší, ani jeho rodina. Velmi často mu šlo o život. A jak jsme četli, Hospodin mu nedovolil ani založit si vlastní rodinu. On sám se prorockému pověření bránil, ale marně. A celý život na něm toto prorocké pověření spočívalo jako břímě. Zažil 4 krále. Během jeho života byl Jeruzalém 2x obsazen babylonskými vojsky, přičemž podruhé to bylo po dlouhém obléhání, hladomoru a následky byly fatální. Město bylo vypáleno, hradby zbořeny a zanikl i Hospodinův chrám. Elita národa byla ve dvou vlnách, už po tom prvním obsazení Jeruzaléma a potom zvláště po tom druhém dobytí, tak elita byla přestěhována do Babylonie. A nejhorší bylo, že Jeremiáš dopředu znal příčiny kolapsu.
Léta o nich mluvil, ale nikdo, respektive skoro nikdo, ho nebral vážně. Ten, kdo ho bral vážně, to byli jednotlivci. A ti se zachránili z té katastrofy. Jeremiáš mi připomíná řeckou věštkyni Kassandru, která vždycky přesně předpověděla, co se stane, ale v důsledku jakéhosi prokletí bohů její slova nikdo nebral vážně. Ona byla v Troji, to byla Trojanka, trojská věštkyně, a ona přesně řekla, jak to dopadne s Trojou. Neberte toho koně dřevěného do města. Ale nikdo ji neposlouchal. Dokonce ani její snoubenec, kterého varovala právě v tu chvíli, když Trojané vtáhli do města danajského dřevěného koně, aby uprchl, on neposlechl a následně byl řeky zabit. A s tou Kassandrou to pokračuje potom dál. Ona je jednou z postav v dramatu Oresteja a Eschylově. A taky znovu tam předpovídá přesně, co se stane. A nikdo ji nebere vážně. Zpět k Jeremiášovi. V 16. kapitole knihy, kterou jsme četli, se prorok dozvídá a oznamuje to dál, jaká opatření se ho týkají. Tak nesmí zakládat rodinu, protože rodiny budou ve městě hromadně vymírat na smrtelné nemoci. A epidemie dosáhne takového rozsahu, že mrtvoly se budou povalovat po polích bez pohřbu. Velkým neštěstím bude válka a hladomor. Prorok se nemá účastnit pohřbů, protože pohřby budou zrušeny i s truchlením a pohřebními hostinami. A budou také zrušeny svatby, takže prorok se nemá účastnit také žádné hostiny a žádných radovánek. Prorok zde tedy má být znamením pro své okolí. Když to lidu oznámí, tak bude dotazován po příčinách tohoto ohlášeného stavu. Ale zajímavé, jak se ten lid bude ptát. Jaká je naše nepravost? Jaký je náš hřích? V čem jsme zhřešili proti Hospodinu, našemu Bohu? A to mi připadá velmi zajímavé. Lid hledá příčiny ohlašovaného neštěstí, ale hledá je u sebe. A to není tak časté. My většinou hledáme příčiny neštěstí jinde. Za to můžou ti druzí. Ale tady ti lidé se velice správně a trefně ptají. A nakonec ten text jim dává za pravdu. Ano, můžete za to vy. Je to vaše věc. A věc vašich otců ještě. Já si rozhodně nemyslím, že jakékoliv pohromy, války a epidemie jsou Božím trestem za spáchané hříchy. Ale přesto ta reakce judských je správná. Pohromy, války a epidemie a všelijaké přírodní katastrofy jsou totiž jakýmisi znameními doby, která představují šanci pro každého z nás a pro všechny lidi zastavit se a ptát se. Zda jsme se ve svém životě nedostali někam, kam jsme se dostat nechtěli. Když se objevila současná epidemie koronaviru, tak moje mamka prohlásila, že ona to řekla teda natvrdo, že to je Boží trest a že Pán Bůh nás chce zastavit a že k nám chce promlouvat. Protože už jsme příliš, jak se to říká, spovykaní, zhůvěřilí, že jsme zlí, že se jako lidé, jednotlivci i lidstvo jako takové, že se prostě chováme tak, že už si to doslova říkalo o nějaký takový zásah. Tak to je interpretace mojí mamky. Náš problém a problém každého člověka je v tom, že my žijeme život mechanicky, automaticky. Prostě ani to jinak nejde. Nemůžeme každý den promýšlet pečlivě, jak žít, co dělat, abychom náhodou nezanedbali nějaké hodnoty, které jsou v životě důležité.
Prostě tak nejsme zvyklí takovýmto způsobem žít. I když pokud se modlíme a pokud vyznáváme hříchy a konzultujeme svůj život s Pánem Bohem, tak máme větší šanci nějak více ten život promýšlet a neupadnout do toho stereotypu. Ale stejně jdeme většinou těmi nejsnazšími cestami, děláme většinou jenom to, co nás zase tolik nestojí, anebo z čeho máme užitek, co prostě potřebujeme, co je v tom životě nutné. Prostě když vám teče do domu, no tak musíte zalepit střechu. Když vám přestane prát pračka, no tak musíte zajistit její opravu a tak dále a tak dále. Ale důsledkem toho jakéhosi automatického života je to, že náš život se často splošťuje a je zaplněn pouze těmi povrchními, praktickými, někdy utilitárními věcmi. Jenom se odehrává v těch nutných, nezbytných záležitostech a obsahuje velmi málo hlubokých duchovních podnětů a inspirace. Když někomu doporučím, aby si přečetl Cervantesova Dona Quixota, tak většinou slyším stejnou odpověď. Je to moc tlusté a je ta kniha příliš náročná. To je sice pravda, ta kniha je tlustá a je těžká, zvláště v počátku, než si na ní zvyknete. Ale úsilí, které člověk její četbě věnuje, se mnohonásobně vyplatí bohatství myšlenek a krásou textu, který má v sobě moc čtenáře proměňovat. Román, který je starý několik staletí, patří po Bibli k nejvydávanějším knihám, přestože je tak těžký. Asi lidstvo, budu mluvit o lidstvu, rozpoznalo, že to je velká hodnota. Ale první primát drží Bible, protože lidstvo pravděpodobně rozpoznalo, že to prostě stojí za to číst Bibli, protože Bible může proměnit lidský život ještě jinak, než to udělá Don Quixote. Bible nám totiž může zprostředkovat vztah s Hospodinem. To Don Quixote neudělá. Don Quixote může způsobit, že budete lepšími lidmi, ale nemůže zprostředkovat váš vztah s Bohem. Tak, jako to dělá Bible a jako to dělá Evangelium. Platí, že hlubina života souvisí s úsilím, souvisí se sebekázní, s učením, s řádem, se samotou. Já prostě musím jít do samoty a někdy i s tvrdou prací. Platí to o jednotlivci, o každém z nás, ale platí to také o skupině, jako je sbor nebo církev, obyvatelé města. Prostě jestli chtějí obyvatelé města nějak povznést poměry, které v tom městě jsou, no tak na tom musí nějak pracovat. Ale dnes to platí dokonce i o národu anebo celém lidstvu. Zvláště pokud dojde k nějakým mimořádným událostem. Když v Itálii zemětřesení srovná nějaké město se zemí, tak prostě ti lidé už nemůžou žít jenom tak mechanicky, automaticky dál. To nejde. Tam je zapotřebí věnovat veliké úsilí tomu, aby ten jejich život mohl k něčemu být. Vzpomeňme na poválečné budování Evropy. Válka způsobila totální rozvrat, ale obrovské úsilí těch poválečných generací, jejich sebezapření, jejich nesmírná pracovitost, ale i jejich snaha, aby vybudovali skutečně spravedlivou, demokratickou společnost, aby už se žádní Hitlerové nemohli dostat k moci. Jejich úsilí, aby propojili ty národy, které byly do té doby v konfliktech Francie a Německo, tak všechno to přineslo ovoce v podobě několika desítiletí míru, prosperity
a takového společenského uspořádání, jaké nikdy ještě na světě nebylo. Taková spravedlnost, taková ohleduplnost vůči jednotlivému člověku, vůči menšinám, vůči těm, kteří jsou jiní, nikdy na světě nebyla, jako byla v té poválečné Evropě. Zvláště v posledních, řekněme, 30-40 letech. Zvláštní je, že my dneska žijeme svědomím, že to bezpečí, mír a blahobyt jsou samozřejmé. Ale nejsou. Možná právě proto, že to pokládáme za samozřejmé, tak jsme začali zanedbávat to, z čeho to vyvěrá. Začali jsme zanedbávat péči o ducha, jednotlivého člověka, o mravní hodnoty, o to, aby život byl pevně ukotven v nějakém řádu, ať už je to křesťanství, anebo třeba sekulární humanismus, ale aby tam byl prostě nějaký řád. Nastal věk konzumu a jakási jízda na plný plyn bez rozmyslu. Takže růst, neustálý růst a bohatství se staly jakýmsi božstvem. A protože jsme nenasytní, tak své požadavky stále stupňujeme a obchody chceme mít otevřené každý den a denně v nich musí být od rána do večera plno jídla, i když to má za důsledek, že se neprodané potraviny vyhazují. Lačníme po novém zboží, i když ho nepotřebujeme. Oblečení, boty, telefony, televize a kdo ví co všecko, nekupujeme tehdy, když to staré doslouží. Ale prostě jenom proto, abychom měli poslední modely. Nedávno jsem slyšel o jednom bohatém člověku, který neví, co s penězi, a tak se rozhodl, že si bude kupovat boty. Prostě bude dělat sbírku bot, které nebude nosit, ale bude mít sbírku bot. Možná jednou daruje tu sbírku nějakému muzeu bot. Horší je, že rabujeme přírodu. Vylovujeme ryby z moří, takže ty ryby tam už nejsou potom. Chováme zvířata ve strašných podmínkách průmyslových velkochovů. A zábavu jsme učinili všudy přítomnou, bez ohledu na její plytkost a povrchnost. To není Don Quixote. To jsou naprosto povrchní a plytké věci, které s naší duší neudělají vůbec nic. Málo investujeme do budování vztahů, málo pečujeme o společenství, která nám ještě zbyla. Nám zbyla třeba církev, ale neumíme o ní moc pečovat. Vzpomínám si, jak před těmi zhruba 30 lety v církvi při každé příležitosti byly nějaké buchty a koláče, prostě aby se tam lidi cítili dobře. Lidé si spolu zpívali. To je dneska už taky vzácné, vidíte, že by se scházeli mladí lidé jenom proto, aby zpívali. Vzpomínám si, že jsme se scházeli po bytech a četli jsme Bibli a debatovali jsme o otázkách, které nás zajímaly a byly hluboké a důležité. Tak i ta naše společnost, i ta naše církev se proměnila a z těch hodnotných věcí často nezbylo nic, anebo se z toho stal biznis. Tak to naštěstí snad ne v církvi, ale ve společnosti velmi často ano. Viz velká kultura. Dnes už nemůžete jít na koncert, pokud nemáte hodně peněz. Je to věc biznisu. To, co teď tady všecko říkám, není nějaké lamentování nebo kritika, spíš úvaha nad tím, kam se společnost a s ní i my tím samospádem valí. A potom se někde rozsvítí oranžová a přeblikne na červenou v podobě epidemie, války nebo živelné pohromy. A ten stroj se zastaví. Tak mám pocit, že dnes nám svítí spíš ta oranžová, ale očekávám, že zítra blikne červená. Abychom se i my zastavili a umlkli. A teď to umlknutí může mít dvě podoby. Buď to budeme dělat všechno proto, abychom ho zaplašili a tak žhavíme své počítače a prostě jedeme na internetu jenom, abychom nebyli sami, a nebo skutečně umlkneme, stichneme a necháme k sobě proniknout Boží hlas
i skrze tohodle proroka, který k nám dnes tady mluví a který nám oznamuje, že to zlé, co přichází, není nějaký osud, že to není nějaká náhoda, že to není prostě jenom neštěstí nebo zkouška, ale že to, co přichází, můžeme brát jako Boží řeč k nám. Možná se někdo z nás zeptá, a proč se to tedy děje? Co děláme špatně? Co mi to všechno má říct? A to už jsou dobré otázky. To už jsou otázky, které znamenají, že jsme připraveni brát ta znamení doby vážně. Potom teprve může přijít ta Boží odpověď. Tak jako přišla těm judským v době Jeremiáše, který ji oznamuje lidu a říká, no zlo je v tom, že mě vaši otcové opustili a chodili za jinými bohy, sloužili jim a klaněli se jim. Mne opustili a můj zákon nedodržovali. Vy však jste činili horší věci než vaši otcové. Hle, každý z vás si žije podle svého zarputilého a zlého srdce a mne neposlouchá. To byla ta řeč k judským někdy v tom 6. století před Kristem. A teď, když si to postavíme do nějaké obecné roviny, tak můžeme říct, no ale to je přesně situace dnešního světa. Vždyť i dnes můžeme říct, že naši otcové Hospodina opustili. No a upřímně řečeno, my opravdu žijeme podle svého zarputilého a zlého srdce. Tak to prostě je. A Pána Boha neposloucháme. Tady jsme udělali tedy nějakou analýzu, trošku jsme něco zjistili. A co s tím tedy mám dělat? Jak se mám zachovat v té situaci? Jak to mohu udělat, abych nežil podle svého zlého a zarputilého srdce? Jak a v čem mám poslouchat Hospodina? A tady už nám ta 16. kapitola knihy Jeremiáš neodpovídá. Ta odpověď totiž přichází o zhruba 600 let později a přichází v osobě Ježíše Nazareckého. On je obraz Boha a s ním se mám konfrontovat. Ježíš ukazuje, jak žít ne podle svého zarputilého a zlého srdce, ale jak žít tak, aby se to Pánu Bohu líbilo. Jistě, byl to Boží syn, dělal zázraky, to asi my neumíme, to asi dělat nebudeme. No a víc nám neukázal, on ukázal jenom ty zázraky, neukázal nám vlastně, jak zaměřit celý svůj život, jak se otevřít pro druhé lidi, jak se otevřít pro Hospodina, jak se vykašlat na ty věci, které jsou povrchní. Ve slovech, lišky mají svá doupata, ptáci mají svá hnízda, syn člověka nemá, kam by sklonil hlavu. A přesto neumřel hladem. Ježíš nám dává do ruky zrcadlo, které nejen odhaluje všechny ty naše falešnosti, ale které současně nabízí řešení. Když se teď musíme stáhnout do svých příbytků a budeme třeba izolováni od druhých lidí, zkusme využít čas a otevřít Bibli. A zkusme třeba využít ten čas, který nám teď je dán, k tomu, že přečteme celý Nový zákon. Všechna čtyři evangelia, knihy skutků, všechny epištoly a knihu zjevení. A stále se ptejme, jak se to týká mě? Co to tam je vlastně pro mě napsáno? Zkusme hledat nové cesty k Hospodinu. Cesty komunikace a sdílení. Možná, že to bude souviset i s cestami k našim nejbližším. Zkusme vystoupit z té rutiny života a dát si práci s hlubinou. Najdeme doma toho Dona Kichota, pokud ho tam máte, a nebo nějakou jinou tlustou knihu, kterou jste si pořád odkládali a báli jste se jí, protože je tlustá a těžká. A zkusme se do ní pustit. A potom si o ní povídejme s druhými.
Možná, že nám otevře témata, o kterých jsme už dávno s těmi druhými měli mluvit a nikdy jsme to neudělali. Buď to nás to nenapadlo, nebo jsme se styděli. Teď jsem volal mojí mamce, tak jsem měl strach, aby nebyla vyděšená a ona nejenom, že nebyla vyděšená, ale prostě říkala, já se vůbec na to nekoukám, mě to tak štve tohleto, všichni z toho dělají vědu. No a já říkám, no a co knížky? A ona říká, no já teď čtu skvělou knížku a teď mi řekla, já jsem ji tam přivez nějakou knížku, taky četla. 20 minut mi vyprávěla o tom, jak ta knížka je skvělá, jak se na ní vždycky těší, jak je napsaná, jaké jsou tam ohromné myšlenky. 20 minut jsme měli o čem povídat. Povídala ona, protože to potřebovala říct. A to je ono. Seriály na Netflixu, různé s prominutím banální písničky, hlouposti, banality, nám totiž můžou ukrást drahocenný čas, který nám byl darován. A víte, potom už Pán Bůh moc možností, jak nás bezbolestně přivést k obrácení, nemá. Pak už to bolí. Pak už zbývá jenom ten Nebukadnezar, oheň, násilí, smrt a bolest. Ale teď to ještě pořád máme v rukou. Město už je sice obležené, ale prorok chodí a hlásá a my ho můžeme poslechnout. Teď je nejvyšší čas, tak ho využijeme. Amen.